Nazdar, Hezoune. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Freddymu. Aha. Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Měj se. No, to bylo něco. Debilní! Okamžitě pojď sem! Pokud neumíš řídit, měla zůstat doma u plotny! Hele, není to ta Joeova holka? Teda jedna z nich? Ty jsi mi nabourala auto! Já ti rozmlátím tvoje! Podívej se na moje zasraný auto! Hej, frajere, vyser se na to, jo? A kdo seš, kurva, ty? Někdo, kdo nerad vidí takovýhle zacházení s dámou. Tak co kdybys, kurva, držel hubu a táhl do ajzlu, dokud mám dobrou náladu, co? To je tvoje osobní děvka, nebo co? No pokud nezaplatí ona, zaplatíš ty! Ještě slova, budeš potřebovat nový zuby a teď kurva vypadni. Já... To bylo to slovo. Díky, fešáku. Máš to u mě. Nechceš se ke mně stavit na kousek koláče? Jo, díky, ale hele, já fakt musím jít. Určitě by ti chutná. No nic, já taky musím. Tak příště. Hele, někdo oddělal někoho jinýho. Nazdar, chlapi. Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl bych si s tebou a Joeem promluvit. Luco, to je Vito. Rád vás poznávám, pane Gurino. Nemusí být tak formální. Říkej mi, Luca. Posaď se, Vito. Co to bude? To samý, co já. A mrzni sebou. Slyšel jsem, jak jste narazili na Jirčany. Kurva, dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval k dobře odvedený práci. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Takže... přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. No, jasně. A jaký je další krok? Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že je to potřeba udělat. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, kteří mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prstem prezident. To je dobrý, prezident, jo, to se mi líbí. Jo, ale teď mluvíš o něm, čourech, jo? Víš jak? To jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Ne, rozumím. Fajn. Potřebujeme chlapy jako ty. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají.
pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. A kolik to je? 5 000 na jedno. Kurva, to je pořádný balík. Hej, nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Henry vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Tady jste. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, je to pod kontrolou. Henry má... Já si říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A tady pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Kdo je ten šťastlivec? Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. No, a můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Jak to uděláme? S MG-42. A kde vezmeme ten MG-42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malý obchod se zbraněma. Dokáže ti sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn, Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet, je zaplacený, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. Měj se, kamaráde. Henry Tomasino mě posílá pro to, co si objednal. Fajn, tak pojď dovnitř. Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo. Máš pro něho to zboží? Jo, tady to je.
MG42, vyrobeno v Německu, říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92. 12 výstřelů za minutu, nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů, 1300 metrů, dosah a spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit, ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám, taky mám svoje odsloužení. Ale nekecej, fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika? Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednoce? 504. Paragánská. Kurva, ty jsi byl paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile? Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávaj jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si oko zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. Bouchačka je v bedně a v dodávce venku na dvoře je pár tisíc nábojů. Vezmi si je, je to zaplacený. Brzy na viděnou, Vito.
Odkud jsi, Henry? Sicílie. A co tě přivedlo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Potom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. Vito, měs na to tlustý prase. Musíme ho sundat, než to dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. Mají zbraně! Tak se do toho pustíme. Mají zbraně! Támhle nahoře v okně! To je on, Vito! Zabij to, patrate, hovado! Z toho krámu, nebo kurva holuchnu! Jdu na to! Jdu to, tak se pohni! Fajn, Vito, jde na to! Jdeš tebe mrkla, hajzle! Líp to neumíš! Pohyb, Vito! Ta tlustá svině nám nesmí utéct! Jdem si pro fajndi první, Vito. Ty jsi zasraný válečný hrdina. Běž, budeme tě krýt! Jdu na to! Tak jo, jdeme na to, Vito! Budu tě krejt! Kde z tebe mrtvola, hajzle! Kurva, líto neumíš? Tak to seš pěkně v prdeli! Ni sebou! A kurva, pozor! Píchni mi trochu! Co to kurva bylo? Jseš v pohodě? Tak jo, jdeme na to, Vito! Ztráceně, celý skurvený lihovar schoří na popel. Takový plejtvání chlastem. Kurva, líto neumíš? Tak to se pěkně prdeli. Pěkně ty kryso! Vy to tak jdeš? Musíme se hnout. Píchni mi trochu! Ne, ne! Bože, bože, ne! To tlačí. Měl bych počkat na Joe a Henryho.
to děláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Borgli seš Ir. Už to! Do prdele, mají to míky! Fajn by to, jdeme na to! Do prdele, celá armáda! Tebe vy čau, nechtěli jste něco! Nemůžeme tady sedět na místě! Co ode mě kurva čekáš? Střílej po mě, kurva pic! Vy to udělej něco, ty seš tady expert! Hurá na ně! Kurva, líto, to neumíš? To seš pěkně... No tak, špekoun je nahoře. Budeš se muset vytražit, makadore. Nezabíjejte mě! Prosím, máme ženu! Nedělejte to! Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít! Jen mě nezabíjejte! Pane Bože, nedělejte to! Don Clemente posílá pozdravy. Ah! Do hajzlu! I zasranej hajzle, ty! Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Dovezte mě k El Grecovi. Zasranýmu malízi? Ke skurvenýmu doktorovi, ty tepile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře v Ibru. Donesu tě do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Ten tlustý zmrt málem mi ustřelil koule. Klídek, netrefil se. Hej, bacha! Ne, to kurva bolí! Já nechci umřít! Kurva! Celý se to tady rozpadá. Musíme se hnout, hoří to čím dál víc. Natracenej kouk. Nezvládnu. Hele, nic takovýho neříkej, kamaráde. Je to jen škrábnutí. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Ty bys neměl mluvit. Musíš si udržet cíl. Jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdech. Bože, jezdíš jako je zasrá babička. Vito, no tak, co pak nemůžeš jet rychlejc? Jedu tak rychle, jak to jde. To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit. Dovez mě k El Grecovi, kurva. Hej, vy to šlápni na to. Henry se tady potí jako kurva v kostele. Hele, pojedu rychlejc, ale hlavně už držbu.
Hele, co je to vůbec za chlapa? Jakýho chlapa? Chlap, ke kterýmu vezeme Henry. El Greco, to je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštěkuje tě a na nic se neptá. Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s kulkou v těle, tak nejdřív zavolaj policajtu. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. Ale ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. Hej, Henry, seš vzhůru? Tak zůstaň při vědomí. Ještě vydrž, kámo. U El Greca jsme za chviličku. Už cítím vůni soda. To tamhle ten barák. Zaparkuj před ním. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř. Náš přítel potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment, mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Aj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo. Vylez ven. No tak vylez ven. Kurva, zdrhejte! He was a famous trumpet man from all Chicago way. He had a boogie style that no one else could play. He was the top man at his craft. But then his number came up and he was gone with the draft. He's in the army now. We apologize for interrupting the music, folks, but we at ECNR have an important breaking news item. We are getting reports of a large-scale shootout at a Sand Island liquor distillery. Further information is unavailable at this time, ladies and gentlemen, as police cannot examine the scene due to the large fire that's consumed much of the building. More information as it comes on ECNR. And now... Vito, ahoj, jak se máš? Pst, jenom jsem ti chtěl dát peníze na zaplacení tátova dluhu. Ach, Vito, to je skvělá. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Nebuď si tak jistá, ale už na tom nezáleží, vezmi si to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal jsi nic, čeho bys litoval, že? Hej, neboj se, všechno je v pohodě. Děkuji ti, Vito, děkuji. To nic, já raději půjdu. Nechci, aby mě máma viděla. Ptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn. Dej za mě pušku. A ty na sebe dej pozor, Vito.
bacha, kam šlapeš! Walt Williams, as we check the news. The Price Administration robbery story has some new developments. Police are very interested in talking to a medium build, medium height, dark-haired man who's been linked to the crime by several eyewitnesses. If you have any information on this person, contact the authorities immediately. Why, that description could be me. Oh, they're gonna need all the help they can get.